Tak, dobrý večer ještě jednou. Já si myslím, že jsme viděli utkání s očekávaným průběhem. Na základě informací o tomto mužstvu i vlastního pozorování jsem byl přesvědčený, že to právě takový průběh bude. Takže houževnatý soupeř, bylo to o trpělivosti, o dobývání, samozřejmě o kvalitě ve finální a předfinální fázi a o střílení nějaké té branky. Myslím si, že jsme ten patřičný tlak na soupeře vytvořili, měli jsme hodně standardek a určitě bylo otázkou času, kdy se prosadíme. Skončilo to 3-0, zdá se to být jako v tuto chvíli jako bezpečný výsledek, já jsem vlastně o tom skoro přesvědčen, ale určitě soupeře nepodcením ani na Islandu. Důležité je, že jsme dostali branku, což je samozřejmě takový bonus navíc. 3-0 je velmi dobrý pohárový výsledek. Já myslím, že jsme odvedli poctivý výkon, soupeře jsme k ničemu nepustili, škoda, že jsme dali jenom 3 góly, no. Já osobně jsem tam určitě měl nějaký gól dát i ostatní kluci, ale myslím, že 3-0 je slibný vývoj pro nás. Well, it was a difficult game for us. We came here to try to get a good result for next Thursday when we play at home. I will translate him. Byl to těžký zápas pro nás. Snažili jsme se uhrát co nejlepší výsledek do odvety. For us, this is a game similar to David against Goliath. We are a small team in Iceland. Jsme sice malý tým, ale snažili jsme se, co jsme mohli. But today Goliath won. Lepší tým vyhrál. For us, we just have to try to improve our game when we go to Iceland. Budeme se snažit zlepšit naši hru, až přijedeme zpátky na Island. And we have to play more offensive. A musíme hrát útočně.